Dneska vás vezmu na prolíku chaty, která se nachází na neodolatelném místě pro všechny, co milují přírodu, historii a pohádky. Dámy a pánové, vítám vás v Malechovicích, v srdci českého ráje. Malechovice leží mezi Hradem Kost a Hradem Trosky. A právě proto se řadí mezi nejvyhledávanější lokality v této oblasti a nabízejí vše, co si milovníci přírody, turistiky a klidu mohou přát. Právě tady vám nabízím příležitost vlastní chatu. Pojďte se podívat. Chata má dispozici 2 plus KK a nabídne vám podlahovou plochu 42 metrů čtverečních. K tomu ještě sklep, balkón a prostornou terasu. V posledních letech také prošla částečnými rekonstrukcemi, jako například podlahy, elektroinstalace a částečné zateplení. Je postavená na svažitém pozemku o výměře 412 metrů čtverečních, který ale nabízí dostatek prostoru pro relaxaci i zábavu. Naleznete zde mnoho turistických a cyklistických tras, které vás provedou krásnou přírodou. Na výlety po českém ráji se můžete vydat třeba 1000krát a nikdy vás neomrzí. Ať už hledáte chatu k nic nerušícímu odpočinku a nebo aktivní turistice, tak tohle místo je pro vás tou pravou volbou. Zavolejte mi, domluvíme se na prohlídce a podrobnosti probereme osobně. A mějte se moc hezky.